Na tento pořad se vy... Draken. Tady je pořád okresná držkovka. Dej mi klíče a nauč se řídit. Pořád občanská držkovka, ve kterém si vystěžujete a my se vám smějeme. Tentokrát nám napsal pán Stěžuje si prostě na svého souseda, kterému patří okolní les a neustále mu znepříjemňuje život. Pan Trau píše, nejenže mě ohrožuje a líčí na mě pasti, ale dokonce proti mě štve zvěř, konkrétně sojky. To je opravdu hnusné. Rozhodli jsme se proto přijet sem na místo a celou záležitost vyzkoumat. Proč to děláš? Myslíš, že tady natáčíme zbytečně, aby si stroubil? To se do záběru nedělá. Pusti tam prosím vás zatím reklamu. Nebojte se, reklama nebude. Místo ní si dáme krátký přehled zpráv. Největší překvapení tohoto měsíce přišlo z kanceláří Sierry. Tamní vývojáři pracují na pokračování legendárního Larryho s podtitulem Magna Cum Laude. Hlavní roli v nové adventuře však nebude hrát starý známý staří v bílém polyesterovém sáčku, ale jeho synovec Larry Lavič. Děj by se měl točit kolem studentského života a připomínat filmy jako Prci, prci, prcičky nebo Bullshit. Do lechtivého žánru se odvážně pustila i variace na téma Sims, prozaicky nazvaná Singles. Na začátku si vyberete, zda chcete provést životem čerstvě osamostatněnou dívku nebo chlapce, vyberete jim povahové rysy a pak už jenom sledujete, jak si vedou ve virtuálním životě. Je tedy jenom na vás, zda se vrhnete na budování kariéry, nebo ze své postavy uděláte dokonalého svůdníka. Fanoušky Toma Clancyho a jeho Rainbow Six Raven Shield jistě potěší, že v italském studiu Ubisoftu finišují práce na Mission Packu Athena's Ward. Ten nabídne kromě další kampaně s 8 misemi také 7 zbrusunových zbraní a 4 nové režimy do multiplayeru. Datadisk Athena's Ward by měl vyjít již příští rok v lednu. Pokud vás zaujala nová bondovská hra 007 Everything or Nothing, měli byste si co nevidět pořídit konzoli. Další dobrodružství slavného superagenta totiž vyjde ve verzích pro GameCube, PS2 i Xbox, ale nikoliv na PC. Poněkud plytký děj a náplň misí bohatě vyvažují dvě Bond Girls, jejichž předlohami byly slavné krásky Heidi Klum a Shannon Elizabeth. Z THQ přišly nové screenshoty a video z připravované First Person akce Stalker. Vývojáři opět ukázali, že hodlají reálně konkurovat Half-Life 2. Technické parametry Stalkera jsou obdivuhodné. Až 10 000 polygonů na postavu, 60 frameů za sekundu na průměrných počítačích při nějakých 100 000 polygonech na scénu, detailní animace, progresivní level of detail a další vymoženosti engineu nové generace. Půjde-li všechno podle plánu, objeví se Stalker na trhu již v květnu. A to je konec krátkých zpráv, další budou zase za měsíc. Nacházíme se hluboko v lese. Zde někde by měly být hranice pozemku pana... A tady je něco. Pan Trau měl skutečně pravdu. Je tady spousta šmírujících ptáků. Támhle je bonzácká sojka, tady je doktor sova, támhle je vír, špaček, tady je jezevec, ale to není pták, ale to už se dostáváme do jiného druhu. Podívejte, rybka! A je na suchu! Co to je tohleto? Michale... Co to je za srandu dělat si srandu z něčího jména? No tak to já se můžu, víš co? Michale, to bylo to. To je sranda, no to je vtip, když se někdo jmenuje Dobrovskej, to je for. Ale počkej, Míšo.
The Castleage Bridge! Fall back! Fall! He arrives precisely when he means to. Ano, takhle nějak to ve dvou věžích probíhalo. Armády skřetů útočí na Helmův žleb, který statečně bránila hrstka obránců. Když se schylovalo k nejhoršímu, objevil se mýtický Čárifuk se svojí armádou. Pořád jsme ve filmu, koni se blíží, taky jsou u příkopu a cvak, už jsme ve hře. Pro majitele PS2 očekávané deja vu, pro písíčkáře premiéra. Série Lord of the Rings od EA se zkrátka pohybuje na pomezí hry a filmu. Jednoduchý koncept bohatě vyvažuje vynikající grafikou a Tolkienovskými reáliemi, takže má reálnou šanci stát se hitem i na PCčka. Nenechte se ale zmílit obyčejným rubáním jednoho skřeta za druhým. Return of the King rozhodně nepatří mezi dětsky jednoduché hry a kdo nemá zkušenosti s tímhle žánrem, bude ze začátku mrtvý častěji, než by se mu líbilo. Celá hra byla vytvořena v megalomanském stylu. Ať už jde o velkolepě pojaté menu s možností výběru jednotlivých kapitol příběhu, volbu samotných postav, nebo engineové animace, na které narazíte na každém kroku. Here they come! Easterling! Orcs! Get them all! They seem to be surrounding us! Ale to není ten hlavní důvod, proč by měl nad herním návratem krále uvažovat každý fanoušek Pána prstenů. Slyšíte správně, ve hře uvidíte spoustu nových záběrů z filmu. Tak tady máte takový malý předkrm. In the end, it will be decided here, upon the fields of Pelennor, before the gates of Minas Tirith. From the south, Aragorn will summon forth an army from beyond the grave, but perhaps too late. For against our stronghold, the Dark Lord summons both man and beast to oppose us. An army of powerful forces, more terrible than we can imagine. And from the north, at my urging, Rohan shall ride to war, and the world is ending. Cože? Narušitel. Na mém pozemku. Musím použít své tajemné síly. Tak takhle mě Trautenberg nepozná. Patrně si teď myslíte, že jsme použili nějaký laciný televizní trik, ale to vůbec není pravda. Ten trik byl hodně drahý a dělali jsme ho na počítači. I tenhle stůl jsme dělali na počítači, i tuhle kancelář jsme dělali na počítači, i redaktory jsme dělali na počítači. Pravda, tenhle je výjimka, ten je skutečný. Představte si klasickou situaci. Trochu si odpoledne zablbnete s imprézou na šotolině a vracíte se zabláceným autem domů. Jenže ouha, na světlech se do vedlejšího pruhu postaví ojetý golf polepený samolepkami a plastovými díly z Hypernovy s dvoumetrovým křídlem na zadku. Ledva odrostlý chlapec v šustákové soupravě s šiltovkou dozadu stáhne černé okýnko, vytočí hlasitost svého vietnamského rádia na plné pecky a začne vrhat vyzývavé pohledy. Na semaforu padne zelená, vy přidáváte plyn
všechna čtyři kola zaberou a milý tuňák v plechovce zůstane kdesi vzadu i se svojí rezonanční koncovkou na výfuku. Holt někdo má ty přívody vzduchu k turbu falešné a jiný zase pravé, to už je život. Jestli nám právě teď chcete dát pár facek, nebo jestli se vám aspoň líbil film Rychle a zběsile, určitě byste měli vyzkoušet Need for Speed Underground. Tahle hra totiž filmovou modlu všech tuningářů připomíná asi nejvíc ze vše. Od začátku je jasné, oč tu běží. Vyberete si auto, navěsíte na něj spoustu tuningových vychytávek a pustíte se do ilegálního závodění napříč nočním velkoměstem. Grafika vypadá poměrně solidně a to samé se dá říct i o zvucích. Konzolisti možná namítnou, že takový Burnout vypadal podobně už před 2 lety, ale ten byl o něčem trochu jiné. A rozhodně neměl takhle dobré animace. Ze začátku se budete muset spokojit s výběrem nepříliš atraktivních aut. Člověku by se až chtělo říct nákupních tašek na kolech. Má to své důvody. Když se podobně jako Radek Friedrich nenaučíte manuálně řadit, odpálíte motor už po pár sekundách drag raceu. Naštěstí tu existují také nějaké jiné módy. V tomhle například musíte dělat co nejdelší smyky na kůzkem asfaltu. Zkrátka a dobře, kdo má rád pěkná auta, která si hrají na to, že jsou rychlá, bude v Underground jako doma. Očekával jsem vás, pane Dobrovský. Opusťte tento les. Proč? Mým posláním je tento les zachránit. Každé poslání má svůj začátek i konec. Není to otázka poslání, je to otázka volby. Fakt vám nerozumím. Musím použít své drakonožské síly. Reportéř, máme své síly. Nevím, proč se mě tu snažíte zničit, když o kus dál znásilňuje Adolf Hitler Weverk. Vážně? Kamero, jdeme. Počkejte, my se vrátíme. Válka je vůl a druhá světová dvojnásob, ale v jednom mají tvůrci intrake Call of Duty pravdu. Samotný voják toho v ní moc nezmůže. Vždycky je to o tom, že to odnese spousta lidí. Vinných i nevinných, s vlajkou i bez vlajky. Cesta do Berlína rozhodně nebude jednoduchá.
Snad každá vojenská hra začíná na cvičišti. V Call of Duty ho vývojáři navíc opepřili agitačními plakáty, abyste nezapomněli, že máte do bunkru házet granáty. A tady už je zbytek družstva. Takže si proběhneme obligátní překážkovou dráhu, včetně plížení pod ostnatým drátem s kulometnou palbou nad hlavou. Sergeant, fire up those machine guns. Těžko na cvičišti, jako na bojišti. Když netrénujete pořádně, budete mít v ostré akci problémy stejně jako Radek. Tak dlouho otálel se střelbou, až ho to málem stálo život. Pokračujeme dál temným lesem a narážíme na oběšence. Moment, to není oběšenec, ale kamarád. Někdy to prostě nevyjde. Call of Duty vyniká hlavně ve zpracování masových bojů a bombardování. Z bezpečí betonového bunkru tak můžete sledovat, jak četa spojenců podporovaná letadly dobývá vesnici. Bunkru je sice fajn, ale donekonečna tam vysedávat nemůžete. Všimněte si, že s vámi neustále bojuje hned několik kamarádů, kteří se dají použít jako efektní kanonenfutr. Nakonec vám ukážeme, co se stane, když místo postupu vpřed vytuhnete na místě a snažíte se ostřelovat opevněné postavení protivníka. Nic se neděje, pořád se nic neděje, teď už se kulomet přesouvá vaším směrem a jste v rejži. Moc pěkná. Zdá se, že jsem naletěl. U krmelce Adolf Hitler rozhodně veci neznásilňoval. Ty zrzaví hlodavci to dělali dobrovolně. Co naděláte? Loučíme se s vámi a příští měsíc nashledanou. Uf. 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 Das ist unmöglich. To je nemožné. Ja. Ano. Ja. Ano. Ich komme. Už budu. Ja. Ano. Ja. Ano. Ja. Ano. Du fixst wie ein König. Ty šukáš jako král. Ich komme, mein Schätzchen. Už budu, můj poklade. Ja. Ano. Ja. Ano. Nein. Ne. Ah. Ah.